Takže přátelé, po 11. Dneska se chci zamyslet nad takovou jednou věcí, která si myslím, že je příznačná nejenom pro církev, ale i pro společnost, vlastně pro veškerý lidský obory, nad kterými třeba teďko přemýšlíme. Naše společnost je totiž nastavená tak, že adoruje lidi, kteří jsou vidět, a už se moc nezabývá těma, kteří vidět nejsou. Ku příkladu teď šla velká diskuze nad tím, že muzikanti nebudou mít co jíst, a pár lidí se statečně snažilo vysvětlit, že to není jenom o tom chlápkovi na tom pódiu, který drží kytaru a zpívá, ale že ten má za sebou dalších několik bezejmenných duší, který to svítějí, který dělají ten zvuk, který řídí nějakou dodávku a tak dále. Prostě, a to už my nevidíme. A už vůbec nám samozřejmě nedochází to, že by takovýhle člověk měl třeba se najíst. Myslím si, že církev funguje dosti podobným způsobem, nebo společenství lidí věřících funguje dost podobně, protože je přece důležitý ten chlápek, který mluví, nebo ta ženská, to je jedno, prostě ten, který je vepředu, ten, který učí, ten, který to postavil, ten jehož jméno je napsaný na plakatě na tom baráku a tak dále. A vůbec nám nedochází, že vlastně to společenství, ta církev, jak jsem o ní mluvil posledně, vůbec nestojí na tady těch lidech. To jsou jenom ozdobičky na stromečku, jo. Ale stojí na lidech, kteří vlastně slouží, kteří dělají prostě spoustu věcí, které nejsou vidět. Já přečtu jeden text z Bible, který, přiznám se, že se mi docela špatně čte. Ježíš procházel městy a vesnicemi a přinášel radostnou zvěst o Božím království. Bylo s ním 12 učedníků a některé ženy uzdravené od zlých duchů a nemocí. Marie zvaná Magdalská, z níž vyhnal 7 démonů, Jana, žena Herodova, správce chůzy, Zuzana a mnohé jiné, které se o ně ze svých prostředků staraly. Ježíš prochází městama a dělá ty důležité věci. Káže, říká takové ty věci, jako nejste živi jenom svýma starostma, teď Pán Bůh se postará i o ty ptáčky, které jen tak poletujou. Má s sebou 12 učedníků, který se mezi sebou dohadujou, kdo z nich je nejdůležitější. To byla docela podstatná část, myslím, jejich rozhovoru. Společně s Ježíšem rokujou o těch velkých tajemstvích života a toho, co prostě přijde po něm. Dokonce i ty ženský jsou tam do toho vtažený, protože oni byli uzdravení od některých jako těžkých věcí. Jedna byla zbavená 7 démonů a druhá od nějakých nemocí. A známe z písma prostě spoustu dalších takových příkladů. Jenomže ty ženský jdou s něma. A ti chlapíci žijou z toho, co oni jim dávají. Já to radši nebudu jako dál rozpitvávat, protože jako já sám mám pocit, že bych se měl uživit svýma rukama sám. Ale bylo to tak, že prostě za tou, a teď to nemyslím zle, za tou pompou a slávou Ježíše a jeho doprovodu, za tím vším důležitým, co ten človíček jako dělal, tak byla práce těch bezejmenejch ženských. Mnohé jiné, které se o ně ze svých prostředků staraly. A já tak jako přemýšlím, co je vlastně důležitý. Jestli je důležitý stát vepředu, dělat ty důležitý věci, ty projekty, anebo jestli je důležitý zezadu to celý podpírat. Podle toho, co znám, a mám zkušenost, tak vím, že na jednoho takového kazatelského exhibicionistu je potřeba 10 dalších, možná 15 dalších lidí, který tvořejí tu masu, který tvořejí to společenství, který zametou ve sboru, který posekají trávu venku, který prostě udělají věci, které jsou potřeba, zkrátka dobře. Aby se ten kazatel mohl věnovat něčemu. Myslím, že to takhle funguje ve všem, jo? Netýká se to jenom církve. Ježíš na jejím místě říká,
že vlastně v Božím království bude ten nejmenší, bude největší. A naopak. Mám skoro pocit, že se to vlastně týká téhleté situace. Že ani tak nejde o nějaký posty, ale spíš vlastně o ty služebníky. Protože naše společenství, myslím lidský, je totiž nesený na křídlech těch, kdo slouží. Těch, kdo nejsou vidět. Těch, kteří ani nejsou, nebo nechtějí být vidět. Jo. Je neseno na křídlech lidí, který dělají ty věci, do kterých se nikomu jinému nechce. A tak přemýšlím nad tím, vlastně, když to zase celý otočím, co je vlastně podstatou toho býti křesťanem nebo být dobrým člověkem. A docházím si někde uvnitř sebe k tomu, že si myslím, že vlastně podstatou toho všeho je být tím služebníkem. Někomu je dáno být neviditelným služebníkem, někomu je dáno to, že hold někam vyleze a třeba něco řekne, ale myslím si, že to důležitý se děje ve skrytu, že to důležitý se děje ve chvíli, kdy se nikdo nekouká. Když se totiž nikdo nekouká, tak se člověk chová tak, jak je opravdu je. Tam se to ukáže. Jestli chce posloužit dobrý věci, jestli chce posloužit lidem, anebo jestli čeká, až se na něj zaměří kamery nebo oči lidí, kteří ho sledují. Tam se ukáže, jestli ten človíček vnitřně je prostě nastavený na službu, anebo není. A když to zase přetočím zpátky, tak si myslím, že potom i ten člověk, který třeba dělá věci, které jsou vidět, tak se chová úplně jinak. A lidi to poznají. Když to dělá jenom na odiv, anebo když to dělá proto, že to cítí jako součást vší té služby, to znamená věcí, které nejsou vidět a i těch věcí, které vidět jsou, je to jedno. Je to pořád jenom služba. Myslím si, že během toho viru jsme se mohli naučit zrovna službě. Dělání věcí ve skrytu, protože jsme nikam jinam nemohli, byli jsme doma zavřený. Dělání věcí, které jsou užitečné a nikdo vás za ně úplně nepochválí. Myslím si, že bychom na to neměli zapomenout. Nejenom my jako křesťani, ale my jako lidi. Že vlastně služba a služba těch neviditelných rukou je vlastně to nejvíc, co si jako lidi vzájemně dáváme. Tak Pán Bůh s náma.